Ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude čtvrtý díl z mé série Císarem na zahradách. Doufám, že se užijete a jdeme na to. Dneska budeme sázet žardinku se sukulenty. Máme tady 4 druhy sukulentů. Tady tohleto je stromečkové eolium, vidíme tady takovou stopečku a na tom je taková růžice. A pak tady máme další typy sukulentů, které jsme si dneska vybrali, protože se nám líbily pro naši kompozici. A k tomu jsme si vybrali žardinku, do které se většinou sukulenty dávají. Sukulenty mají raději takové těsnější prostředí. Tady tahleta žardinka má jednu nevýhodu, nemá odtokovou drenážní dírku. Takže my, aby naše sukulenty dobře prospívaly, tak tam vlastně musíme dát hodně drenážního materiálu a nesmíme moc zalévat. Tak, pojďme tedy na to. Já úplně na spodek tak budu dávat zeolit, což je takový porézní materiál. Je to zároveň vazač vody, takže pokud by rostlinka potřebovala vodu, tak si ji může vzít právě tady z tohoto porézního materiálu, ale jinak pokud je vyschlý, tak nám funguje jako výborná drenáž. Takže do spodu dám asi tak 3 hrstičky tady tohoto materiálu. Tak, další záležitost, kterou budu dávat do naší žardinky, tak je písek smíchaný s trošičkou substrátu. Samozřejmě existují speciální substráty přímo na sukulenty, ale já, protože těch sukulentů zase tak moc nemám, neužila bych to, tak si prostě substrát smíchám vlastně sama. Takže smíchám trošku substrátu s pískem a položím jako druhou vrstvu do naší žardinky. Dávám raději více písku než zeminy. Tak a teďka už si začneme vytvářet kompozici. Tam dozadu zkusíme dát tady to stromečkové eolium. Zkusíme to otočit, aby nám nevypadal ten substrát, který tam je. Dáme ho takhle nakonec, úplně dozadu. Tak, pak bychom úplně dopředu mohli dát tady tuhle tu malou růžici. Ta nám bude špatně vytáhnout, ale já to zkusím. Pokud se nám něco nevysype, tak to vůbec nevadí. Pak si to tam zase upravíme. Zkusíme si upravit, otočit tak, aby chtěla co nejvíc, tak jak se nám líbí. Tak, teďka dáme jeden tady z těch dvou, tak jak se rozhodneme, prvně si to tam nějak namyslíme, jak to tam mohlo vypadat. Tak nebo se tam spíš tady k tomu. Takhle? Aha. Ne, já bych možná takhle a tady tamhle tam popředu. Takže trošičku to zmáčkneme. Sukulentům těm to tolik nevadí, oni jsou velmi odolné. Asi si vyklopíme, opatrně ho tam umístíme. Otočíme si ho tak, aby se nám to líbilo, ta celá ta kompozice. Tak, a poslední tedy, co nám zbyl, se opatrně vytáhneme, když to nejde, tak trošičku pomačkáme. Kořeno vybál, ono to pak už bude dobře. Tak, a umístíme ho do žardinky. Zase si ho trošičku otáčíme, tak jak ho chceme mít. Případně trošku upravíme. Tak, teďka nám tady zbyly vlastně kapsy, takže ty částečně vyplníme
substrátem, který je tedy hlavně z písku složený už v tuto chvíli. A úplně nakonec, tak já vlastně dávám ráda takový štěrk, je to, řekněme, jsou to takové říční valonky, ta frakce může být tak kolem 8 mm a tím vlastně zasypu úplně ten vršek. Ano, to dá takový, řekněme, přírodní efekt té žardince. A bude to vypadat, jak kdyby ta žardinka byla ve svém přirozeném prostředí a ten sukulent taky. Je to opravdu velice, velice suchý substrát s dobrou drenáží. Nicméně teďka, když jsme vlastně přesazovali, tak samozřejmě trošičku zalejeme, ale opravdu ty sukulenty nepotřebují moc té vody. Je to teďka jenom, aby ty kuřínky se trošičku splašily a dobře nám zakořenily. Tak to úplně vypadá jak nějakého profesionála v nějaké zahradě. No, tak já nejsem profesionál, ale kytičky mám ráda. Tak, takže tady máme výsledek, tady je takováhle žardinka, tak samozřejmě může zůstat přes léto na plném slunci, ale na zimu je potřeba schovat. Přes zimu v podstatě téměř není vůbec potřeba zalívat, takže můžete ji umístit klidně na nějaké třeba východní okno, třeba někam do šatny, kde to míváme obvykle my. Občas jenom zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku, když trošičku ty listy už jsou takové zvadlejší, tak možná trošičku zalít, ale opravdu většinou celou zimu až někdy do února, tak tady tyhle ty sukulenty nepotřebují žádnou zálivku a pak většinou tak trošičku jednou za 14 dní. Záleží samozřejmě, jak moc jsou vystaveny sluníčku. A to je asi všechno. Tak my doufáme, že se vám dnešní video líbilo a ahoj! Ahoj!